Ještě než řeknu definici indukčního efektu, podívejme se na jednu sloučeninu, na které to vysvětlím. A to mám nakreslenou tady. To je takzvaný brometan, případně etylbromid. No a když si uvědomíte, tak brom má větší elektronegativitu než uhlík. Proto se tady vyskytuje takzvaná polární vazba. No a protože ji má větší, tak mohu taky napsat, že se elektrony více hromadí směrem k tomu bromu. Tím pádem mohu nakreslit takzvané parciální náboje. A tady tedy bude díky elektronegativitě parciální záporný a tady naopak parciální kladný. Tak. No a pokud se někde v organické molekule vyskytuje polární vazba, tak tedy dochází k tomu posunu elektronu. Jenomže to úplně, nebo nezasahuje to jenom prostě na tu danou vazbu, ale ovlivňuje to celou molekulu. Proto vlastně můžeme také nakreslit, že i na tomto uhlíku se vyskytuje parciální kladný náboj. Ale tentokrát tady napíšu dvě pluska. Jedná se o to, že čím dále jsme od té silně polární vazby, nebo nejvíc polární vazby v té molekule, tak ten indukční efekt slábne, čili ovlivňuje to nahromadění té, nebo zvýšení nebo snížení elektronové hustoty čím dál, tím méně. A proto se to píše tímto způsobem, to znamená, čím dále jsme, tím více jakoby těch menších těch nábojů tam je, ale je to menší náboj. Stejně tak by se vyskytovaly i ty parciální náboje na těch vodících. To znamená, když to napíšu na tomto, tak bych teoreticky napsala jakoby 3 pluska. No a definice indukčního efektu tedy zní, že je to posun sigma elektronů vyvolaný přítomností polární vazby. Polární vazbu máme tady. Tím pádem je posun elektronů směrem k tomu elektronegativnímu atomu, to je brom. A proto se vyskytuje tady parciální záporný náboj, naopak tady kladný, menší kladný a úplně ten nejmenší kladný. Samozřejmě, když si uvědomíte, i když se učíme, že organické molekuly, čili hlavně ty vazby mezi uhlíkem a vodíkem, jsou taktéž nepolární, tak stejně je tady určitý rozdíl elektronegativity. A to je ten, že vlastně uhlík má trošku větší elektronegativitu, nebo vyšší elektronegativitu než vodík. A proto je i tady vlastně ten parciální kladný. Jo, takže vždycky tam, kde je nějaký rozdíl v té elektronegativitě, tak vždycky se ty elektrony posunují směrem k tomu elektronegativnějšímu atomu. No a pokud se na to podíváme, a otázka by zněla, jaký indukční efekt má brom? Protože má vyšší elektronegativitu než ten uhlík, posunuje si elektrony k sobě, říkám tomu takzvaně krade, tak vlastně jej označujeme jako indukční záporný. Protože jakoby krade k sobě od někoho, proto indukční záporný. Tady na druhé straně jsem vypsala nějaké příklady dalších skupin, které mají také indukční efekt záporný. Jsou to, jak vidíte, vždycky atomy, které mají větší elektronegativitu než ten uhlík. Proto když to napojíte sem, na tento uhlík, a napojíte tam třeba OH skupinu, tedy v našem případě by to byl etanol, tak taktéž OH skupina má indukční záporný efekt. Záporný náboj bude na tom kyslíku, naopak na tom uhlíku budeme mít zase kladný. A naopak existují samozřejmě také části molekuly, atomy, které mají opačný jev. To znamená, mají nižší elektronegativitu než, řekněme, ta skupina. No a když se na to zeptáme vlastně rovnou na tom etylbromidu, tak kdybych se zeptala naopak, jaký indukční efekt má ten etyl vůči tomu bromu? A tady je jasné, že ten etyl jakoby poskytuje elektrony tomu bromu, dává je, proto samotný etyl má indukční efekt kladný. A to je velmi typické. Etyl patří mezi takzvané alkyly, které se v organické chemii označují takzvaným R, jako radikál, tedy jakoby zbytek, uhlovodíkový zbytek, a ty mají typicky indukční efekt kladný. No a pokud vás zajímá, jaké projevy nebo důsledky toho indukčního efektu mají na organickou chemii a na třeba různé reakce, koukněte se na mé další video, kde vysvětlím například to, proč některé kyseliny v organice mají, jsou lépe řečeno kyselejší, lépe odštěpují protony, a naopak, které jsou méně kyselější, nebo případně, proč třeba na tuhletu molekulu lépe funguje a nejlépe vlastně probíhá takzvaná substituce nukleofilní.